Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 5, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Když si prohlížím všechny znázorněné příklady, je tady jedna zajímavost. Vidím, že ve všech příkladech je vždy. Dokončena, uzavřena desítka. Vždycky různé, tady stejné, ale je vždycky uzavřena. Tak, na, na to si dám pozor. Tak se podívám, co je tady znázorněno. 35, ano, 3 desítky, 5 ještě za ní, 35 plus 5. Aha, 5 plus 5 rovná se 10. Ale já tady mám 35 plus 5, ale není dokončená první desítka, ale ta čtvrtá. 35 plus 5 rovná se 40. Výborně. Tady vidím také 5 plus 5. Takže 5 plus 5 je 10 zase. Uzavřu desítku, ale pozor, tady už je 45 plus 5, takže je to v páté desítce rovná se 50. No a 7 plus 3 je také 10, takže 47 plus 3 uzavře tu samou pátou desítku. Rovná se 50. Pro jistotu se ještě podíváme na číselnou osu. 36 plus 4. A tady vidíte 6 plus 4, to rovná se 10. Takže nějakou desítku uzavřeme. 1, 2, 3, 4 rovná se 40. 36 a další desítka, která tam následuje 40, takže 6 plus 4, 10. 36 plus 4, 40. 46 plus 4, 50. Stejná pomůcka, ale v jiné desítce. 34 plus 6 rovná se 40. 35 plus 5. 35 plus 5. Doprava chodíme vždycky na číselné ose, pokud přičítáme. Rozumíme? Klidně ve škole pokračujte, ale my se podíváme na další cvičení. Co pak to tam bude? Je. Veverky. Co pak asi budou dělat? Jo, Máme tady oříšky, přisuňte oříšky ke správné veverce. Tak jo. Tak která veverka má ráda oříš oříšky s výsledkem kolik? 43 plus 7 rovná se 50. Tohle je 50-ková veverka. Co uděláš, až ti dám oříšek? Vezmeš si ho. Výborně. Další oříšek, která veverka ho slupne? 4 plus 6 je 10, takže ano, 44 plus 6, 50. A já ho zkusím dát téhle. Mm -mm. Tak ta si ho nevezme. Je to pro tuhle? Chutná? Hm? Tak, a říkejte výsledky. 23 plus 7, 30. 34 plus 6, 40. 26 plus 4, 30. 47 plus 3, 50. 38 plus 2. Nespěchám? Ne, tak dobrý. 40. 27 plus 3. 30. 28 plus 2. 30. Tak jeden řádek oříšku jsme rozdělili. Vy můžete ve škole použít takovouhle kontrolu. Tohle jsou všechny oříšky, které slupne ve verka, která má ráda součet 30 tady 40, tady 50. To si můžete zkontrolovat, jak jste to potom udělali. No a dejte se do počítání toho cvičení a třeba se dostanete na interaktivní tabuli i k tomuhle cvičení.